týchto dňoch bude končiť zbierka, ktorú vyhlásila misijná kancelária Slovenskej provincie Spoločnosti Ježišovej jezuiti. Je to zbierka adresovaná na pomoc obetiam hladomoru v Afrike, vo východnej Afrike. Ty si, Petra, bola 2,5 roka vlastne v tom jednom z utečeneckých táborov v Kenii, v Katume. Keby si nám trošku priblížila možno tú svoju skúsenosť, aby sme takto mohli mnohým ľuďom, ktorí naozaj zo Slovenska tiež pomohli, prejavili takú veľkodušnosť, aby sme mohli priblížiť práve priamo ako keby z miesta. Tak nech sa páči. Děkuji. Já jsem v Kakumě, jak už si říkal, byla 2,5 roku a odjížděla jsem tam na stáž a potom vlastně jsem měla možnost tam zůstat pracovat a JRS v Kakumě dělá projekty psychosociální pomoci a vzdělávací projekty. A Kakuma je jeden ze 2 uprchlických táborů v Keni a v současné době je tam asi 80 000 uprchlíků asi z 10 různých zemí. Zhruba polovina jich je ze Somálska, zhruba 1/3 ze Sudánu, potom z dalších zemí, z Konga, z Ugandy, z Rwandy, z Etiopie. A ono je těžko si představit uprchlický tábor, Kakuma vlastně existuje už od roku 1994, takže vlastně díky obrovské snaze uprchlíků už se vlastně stal takovým městem. Takže tam jsou školy, tam jsou obchody, základní nemocnice, ale vlastně nad tím se trošku vznáší taková bída, bezmoc, protože lidé tam vlastně žijí tak jako na půl cesty, nejsou ani doma, ani se vlastně nemohou posunout nikam dál a to často vede k beznaději. Je to vlastně místo uprostřed poušti, kde oni jsou naprosto závislí na pomoci druhých. A možno by som nadviazal práve na to, čo si povedala, že ten konkrétny utečenecký tábor v Katume je od roku 94. roku. Väčšinou na Slovensku, alebo tí nezainteresovaní, máme predstavu, že utečenecký tábor je, neviem, vec skôr taká dočasná a neviem, možno rok alebo kratšie, keď vypukne nejaký konflikt. Vedela by si možno povedať, ako vnímaš tie potreby ľudí? Aké to, čo si mohla vidieť, aké sú tie potreby ľudí, vzhľadom na to, že ide aj o dlhší časový úsek. Přesně. Já myslím, že často se uprchlické tábory vnímají jako, jak říkáš, něco velmi přechodného, kde vlastně lidé potřebují pouze nějaké přechodné dodávky jídla, pitné vody, nějakou základní lékařskou péči. Ale pravda bohužel je, že dneska, když se člověk stane uprchlíkem, tak často trvá až 19 let v průměru, než se vrátí do země původu. Takže vlastně někdy děti od útlého dětství vyrůstají v uprchlických táborech a je vlastně potřeba pomáhat lidem mít co nejplnohodnotnější život. Takže uprchlíci sami často říkají, že strašně stojí o vzdělávání, o programy, které jim pomůžou získat znalosti a dovednosti, které vlastně jim pak pomáhají starat se sami o sebe, mít něco do života, co jim pomůže nebýt závislý na druhých. Vďaka. Vedela by si možno priblížiť fungovanie takého utečeneckého tábora? Lebo, ako si spomínala, pracovala si v rámci jezuitskej služby utečencom a tá je pravdepodobne jedna z viacerých organizácií, ktoré tam pôsobia. Tak ako funguje taký tábor? A v uprchlickém táboře například v Keni, když člověk přijde do tábora, tak se musí registrovat u keňské vlády a u organizace UNHCR, což je jedna z organizací OSN. A po registraci rodina dostane kus země, na které je vlastně stan z plastu. A dostanou takovou kartičku, na kterou vlastně každý 14 dní dostávají příděl jídla, naprosto základní věci, trochu mouky, nějaký olej a nějaké luštěniny, velmi základní věci. A potom vlastně už na nich závisí, aby na tomhle pozemku se pokusili třeba si postavit nějaký malý domek,
a různé organizace poskytují služby například ve vzdělávání, volnočasové aktivity pro děti a lékařskou péči. Ale ve většině zemí vlastně uprchlíci nemohou pracovat a proto jsou často hodně závislí na tom, jak jim jiní pomáhají. Tá nedávna zbierka, ktorá bola vyhlásená teda aj na Slovensku, je adresovaná práve na pomoc ľuďom postihnutých hladomorom. Riaditeľ jezuitskej služby utečencom východnej Afriky práve po svojej návšteve v Etiópii v jednom takomto tábore spomína a práve, že 80% všetkých týchto utečencov sú väčšinou deti do 18 rokov. Ako ty vnímaš poslanie možno jezuitskej služby utečencom a práve v týchto konkrétnych miestach, že čo vidíš ty, že je tou takou domenou jezuitskej služby? Já myslím, že jezuitská služba uprchlíků se hodně orientuje na pomoc uprchlíkům po lidské stránce, protože uprchlické tábory často strašně odlišťují, protože lidé jsou vlastně neustále závislí na strukturách, které nemůžou ovlivnit. A jezuitská uprchlická služba se rozhodla pomáhat hlavně v oblastech vzdělávání. Je to oblast, kde vlastně jezuité jsou uznávaní celosvětově. A i v uprchlických táborech pomáhají hlavně v oblasti vzdělávání, psychosociálních služeb v tom, že jakoby dodávají službě lidskou dimenzi, že to není jenom o tom, aby lidé neumírali od hladu, aby přežívali, ale aby pokud možno mohli žít plnohodnotný život, tak jak to podmínky dovolují. Takže třeba v oblasti v Etiopii, kde opravdu 80% lidí v tom táboře jsou děti, tak je strašně důležité poskytovat vzdělávání, protože děti, které uprchnou nebo které musí odejít z domova za takových podmínek, jako je hladomor nebo válka, tak jsou tím často traumatizované. Škola pomáhá i třeba dodat dětem nějaký pocit bezpečí, pocit toho, že každý den se děje něco předvídatelného. A škola ohromně pomáhá dětem nejenom mít pocit bezpečí a mít pocit toho, že do budoucna mají vlastně naději a šanci pracovat na sobě. A také je to místo, kde vlastně mohou různé organizace se k dětem dostat. A například teď v Etiopii bohužel propoukají různé epidemie. A škola je třeba místo, kde děti mohou být očkovány, nebo kde různé programy se k ním dostanou, kde se dostanou k informacím. Proto je obrovsky důležité, aby děti měly kam chodit nejen do školy, ale i třeba volnočasové aktivity. A mladí lidé často se stávají terčem verbování do ozbrojených sil. Často se stává, že mladé dívky musí pracovat, že jsou nuceny k prostituci. Opět škola nebo volnočasové aktivity mohou pomoct k tomu, že vlastně děti se ochrání. Takže dá sa povedať, že tie veci ohľadom hladomoru nesúvisia iba s tým, že dáme niekomu chlieb, ale je vlastne celkovo širší pohľad na človeka aj na tie jeho potreby. Já myslím, že je to hodně důležité. Ten hladomor je vlastně nejen důsledkem špatných klimatických podmínek, ale také špatných politické situace. A proto je ohromně důležité, aby lidi měli možnost se vzdělávat, aby lidi měli možnost se rozvíjet po všech stránkách, tak aby třeba v budoucnu byli schopni i sami posoudit, co je pro ně dobré. Vzdělání často pomáhá i lidem třeba zapojit se do mírových iniciativ. A bohužel lidé, kteří teď odchází ze Somálska, tak bohužel se pravděpodobně nebudou vracet během několika měsíců nebo i několika let. Proto je důležité, aby organizace, které pomáhaly i s ohledem na dlouhodobý prospěch těch uprchlíků. Jezuitská služba utečencom je takým apoštolským dielom spoločnosti Ježišovej jezuitov.
vieme, že samozrejme väčšina tých, ktorí pracujú v jezuitskej službe utečencom, nie sú jezuiti. Vedela by si povedať, aký je teda vzťah jezuitov k jezuitskej službe utečencom? Jezuitská uprchlická služba vznikla v roce 1980 a založili Pedro Arrupe. S tím, že on vlastně na vlastní oči viděl, když odcházeli uprchlíci z Vietnamu, a ohromně ho to oslovilo i v tom, že si uvědomil, že jezuité vlastně jsou po celém světě a že mohou rychle zmobilizovat prostředky tak, aby zasáhli v situacích, kde mnoho lidí musí odcházet ze svých domovů. A vlastně spolu s laiky jsou v dobré pozici pomáhat právě přinášet lidskou dimenzi do služby uprchlíkům. Ďakujem.